Okay, I was for years Director General of National Gallery. From DK. DK works in wide field of activities. So he's a great modeler. He can, in 5 minutes, he can make your face very good expression, very good. I was thinking a lot about his activities. I was adoring his modeling. He was very good with hands. Later on, his work changed a bit. He made big collection of objects expressing some special ideas, like messages, than art pieces. It's like my son. Dobrý den, vítejte v Praze v galerii Areopagos a račte dál. Tak jsme v galerii a v muzeu Areopagos, které bylo založeno v roce 2021 DKem společně s profesorem Knížákem. Jsou tady zastoupena díla těchto dvou mužů plus velká část sbírky DKje, který sbírá starožitnosti a věnuje se tomu umění od svého mládí. Je tady zastoupeno jeho dílo, potom dílo profesora Knížáka, který je jeho věrný přítel, dá se s tím už dlouhých 20 let. Takže centrální objekt v místnosti Čechy, kterou vytvořil DK, která vlastně pojednává a vysvětluje situaci v českých zemích, protože DK navštěvují samozřejmě cizinci, tak centrálním objektem nebo centrální sochou je Janus, což je z řecké a římské mytologie člověk obsahující dvě identity. A náš Janus, vytvořený DKem, obsahuje Václava Klause, který byl československý ministerský předseda po revoluci 1989 a potom český prezident, čiže on reprezentuje politiku a Milan Knížák reprezentuje sféru umění a bohemského stylu života. A DKova myšlenka, kterou chtěl říct svým dílem Janus, je, že česká společnost je tvořena umělci a politiky ruku v ruce společně vytváří českou společnost. A to je tady vyjádřeno tím, že vlastně ta myšlenka je zastřešena hlavním jako centrem duchovního života v Čechách, což je chrám svatého Víta na Pražském hradě, nejspirituálnější místo Čech. Čili česká společnost je tvořena politiky a umělci spolu vytváří českou společnost. Další dominantou našeho muzea je benátské sklo, chandelier, lustr, gigantický lustr barevný, protože pochází z Itálie, kousek od Benátek z ostrova Murano, kde muránské sklo už má historii asi tak z 13. století a my máme tady vzácnou ukázku krásně barevného benátského skla. Kamencí Areopagos.